Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Hříbal. Pane Hříbale, já jsem moc rád, že jste k nám přišel, protože já mám hrozně rád lidi, co umějí napodobovat zvířata. Já jsem měl hrozně rád Strýčka Jedličku, nevím, jestli jste ho znal. Znal, to byl mistr v tom. Já vím, no právě, to je nedostižný vzor. No to je jedno, ale to byl mistr, ale vy prý taky umíte napodobovat zvířata? Pár zvířátek umím, ano. Pár zvířátek? No. A jak jste se k tomu dostal? Já jsem párkrát to v životě zkusil a vždycky to zadrhlo. Jak slepej k houslím, nevím, prostě... Nebo jste to objevil najednou, že vám najednou jste z ničeho zakokrhal, nebo? Asi... No jak to je? Jak, já nevím, zajímá, no, začalo jak to člověk to tak, že, začalo to tak asi, že já jsem byl takový nevýbojný jako kluk Žižkovák, což no. Jako je hrozný být nevýbojný. Já si neumím představit nevýbojnýho Žižkováka. Ale no. Já mám staršího bráchu, který se za mě pral. Aha. Jo, a vy jste takže... do toho dělal zvuky jenom. A... Ne, a tam, kdy brácha nebyl, to znamená, že když on byl ve třídě a většinou býval po škole, protože on byl dost takový velký sígr, tak já jsem byl spíš ten hodnější, že to zase štvalo ty spolužáky, který takový ty klany, co tam byly. A... No. Takže trochu tlačili na pilu a já jsem se musel nějakým způsobem bránit, čili to bylo většinou verbálně. Čili byste začal dělat nějaký úzkostný zvuky, jako, nebo? No, tak řekl jsem, hele, podívej se, já si ty brýle nesundám, no. Protože jako si jinak zaplatíš. A nechal jsem si ty brýle no. A to ta verbálnost už tam byla, že jo? Čili... Jako, že jste tak. Měl ty argumenty. Přesně no, tak, ale jak no. Jste se dostal k těm zvířatům? Těm zvířatům jsem se dostal přes venkov, protože jako žižkovský dítě té přírody moc nebylo. Jo, že když jste uviděl první zvíře, jak vás tak ochromilo, že jste se ho hned naučil. Nenaučil, to trvalo díl. Jo? No jo, u babičky na venkově. No, ale ten první moment, mě hrozně zajímá, že člověk někde je u babičky, třeba to jste byl dítě. Já jsem to zkoušel. No ale to jsme jako děti, to já taky zkoušel, háv, háv a takový. No, ale... Vy jste začal háv, háv teda jako jo? Nevím, já si to tak nepamatuju, protože jsem neuspěl, rozumíte, ale... Mě zajímá pak, jak se to přetáhne do té dospělosti. Že jo, to já taky mňau, že se učíme, maminky s náma, co je to, a mňau, mňau, že jo, a bébé, ty skládačky s umělý hmoty, jsme to i žužlali. My jsme byli malí, nám to ukazovali, co je to, a teď člověk to i zblbnul, že jo, že si spět koně krávu. Teda byl nervózní, taky pehned byla rána. Ale jak pak v té dospělosti, jako třeba, když jste teda, třeba v pubertě jste taky dělal zvíře, nebo zkoušel jste si to? Tam si to moc nepamatuju, tam spíš ne, protože to jsem se pokoušel i jako třeba za holkama chodit nebo tak. Já jsem lákal domů, že táta byl kuchař a občas dělal vaječný koňák a nebo nějaký takovýhle věci, že jo? Čistej líh a prostě už se jelo. No a já čistý jsem měl... líh a už se jelo, jo? No vaječný koňák je no, základ takhle. Čistý líh. Takový metanolový nejdaný, že jste si dělali. Holka ztratila oči a hned byla vaše. To jsem si myslel teda, že moje bude, jo. Jenže ten vaječňák je dost slabý, takže jako v této době... Pane Hříbale, jsem... pojďme k těm zvířatům. Už jsme zase na Majdanu na Žižkově, ale ne... My jsme se ještě k Majdanu nedostali, ale... Dobře, tak Majdan, no, vaječný koňák, to... tam byly zvířátka někde na Majdanu? To ne, jedině no plišový, tenkrát, cože? No, plišový tam. Ne, ale myslím ty vaše, kdy... No, takže ty zvířátka byly později, až když jsem měl já děti. Aha. A na nich jsem si vlastně, díky tomu, abych je nějakým způsobem zaujal, tak jsem zjistil, že to na ně působí. No, bude, děti no. To milujou, no. A, no, milujou, mě moc nemilovali, protože když už... Tak aspoň si vás oblíbili potom, zpívání, ne? Stávej semínko, olala a tak dále, to takový jemný, aby ráno vstali do školy, haranti. Takže ono byli... Jste jim zpíval stávej semínko olala? Děti bylo hodně. Měl jsem dvě děti a holku, takže jako toho bylo víc doma, že jo? No tři teda dohromady, ne? No říkám dvě děti a holku. Dvě děti a holku. Tak. No. A... Takový demokrace Žižkova. A takže... Bylo mi holky radost, to teď koukají na to. Takže v podstatě já jsem první věc, co bylo pak jako zkoušel jako jemně jako kočička třeba mňoukat, jo, a, no, tak a to nezafungovalo, takže jsem... Pardon, kočku umíte? Mňou, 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 pane Šmoldasi. Mňou,
jde to. Ne, no. Jde to. Takže to nezabralo. Ale pardon, je to depresivní kočka. To je depresivní kočka, protože ono z těch postýlek, jako ty chudáci děti, já jsem je litoval, že? Protože jsem si pamatoval ještě, jak to. Takže jsem nasadil tvrdší jako zvíře a to byl kohout. Protože no. Jsem si říkal, je ráno, takže kohout, to bych jo, měl to je zvednout. Dobrý nápad. Takže nenápadně takhle já. No a to můžu říct, že... Mám chuť střílet i teď. Že i ty nahluchlí sousedi, už ty penzisti, jako koukali prostě... Co děláš, už jsme vzhůru, nějakým způsobem neměli mě rádi ani sousedi pak jako to, protože... A počkejte, a ještě to, ale je to krásně, jak to děláte, to je výborný. Já úplně jsem měl chuť střílet taky. Na kohouty? No my máme na Smíchově jednoho a já tam musím požádat městskou část, ať ho oddělají už, protože... Já nevím, či je na Smíchově kohout, tam někde u Anděla a každý... A není plechovej, jako? No a kokrhá jak vy, ale... No ale ještě mě zajímalo, děláte to krásně. A vy ho umíte nějak jako třeba valerovat na ty děti? Tohle je takový jako brutál, vstávejte. A třeba, když jste si řekl, že k ním budete jemnější, umíte třeba kohouta jemnějš trošku? Nebo máte ty zvířata furčitý? To vypadalo, že moje blbě, ale... To už bylo takové. Že mu jako něco zaskočilo. Podom... Že chtěl a nemoh, jako. Veselý kohout, nebo jako smutný kohout, to... Ne, ale že to může být jako variace. To mě stačí, jak se to ukázal, jde to, že u některých. No, ale těch variací, já jsem spíš střídal ty zvířata, mm-hmm. Protože ty variace veselý, třeba veselý pes a smutný pes, to se pozná hlavně tím ocáskem, že jo? Prostě když... No to je pravda. Začneš čekat pes. No a teďka, nevíte, prostě půjde do vás hned. No to je pravda. No, a nebo anténa a vrtí ocáskem. Ale hajzel se vrtí ocáskem a no. Pak vás rafí. Když zvládnete výborně zvířata, tak jste mistr, jde vám to výborně. Na rozdíl od strýčka za svým máte tu vizuální podobu blíž k těm zvířatům. Děkuji. Ale jestli počkej. To není tím, že prostě... to mám ve jménu. No taky. Je to možný, že to, prostě... Že pan Hříbal mě zaujalo, jsem si říkal. A hříbě umíte? Hříbě. Já bych mám ještě hrávku, dělat... To mám dělat taky, jo? Jako ne, ale člověk má úplně nutkání, opravdu. No a co je nejtěžší? Co bylo nejtěžší zatím? Nejtěžší byly spíš hlubší. Nejtěžší zvíře, který je takový nejnáročný pro mě, je holub. Prosím vás. No, bohužel strejda taky neměl pochopení, protože když tenkrát jsem střílel ještě vrabce, já se přiznávám, prostě na venkových bylo ještě tenkrát dost, takže že do terče no. To nebavilo, takže jsem střílel. No a taky jsem sundal holuba. Je to dobrý, že jsme pak s maminkou, s tatínkem to odvezli domů, on nám to vždycky zabal do novin, že jo, mm-hmm. A nezakrucoval krkem jenom těm holubatům, ale že tam měl i toho velkého holuba. Takže moje střílení skončilo a já jsem se pak teda snažil toho holuba se odděčit, že se s ním třeba promluvím, takže jsem toho holuba tam se snažil nějak doplnit, že jo, ten, co chyběl, že jo. Jo, vlastně tomu. Jo. A takže... Ale jde to, no je to krásný. Je to náročný prostě, no, ale hloubš ty hlasivky nemám, takže... No ne, ale třeba když se tak rozhodnete pro holuba, jak dlouho to nacvičujete? No, dokud mi nevyschne. V podstatě a... No ne, ale tak je to pár dní, nebo týdnů, nebo hodin. Jako než se rozhodnu? Ne, než to nacvičíte. No, že se rozhodnete, tak... Si díváte na holuba týden a pak si říkáte, já tě napodobím. To by bylo divný, ne? Ale od toho momentu, když si řeknete, já se naučím taky holuba pro vnoučata. Já si taky neříkám. Ne? Ne, já si to zkouším. Najednou si doma zavrkáte, jako. Ne, doma to... Doma to nejde, ne. Co paní tomu říká vůbec, vlastně jsem se neptal. Ani se neptejte. Jo.
to nestojí ani za řeč. Ne, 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 dobře. Tak ale má pochopení, jo, jo. Protože vnoučat je dost a ty to akceptují. Jsou šťastní, že jsou se zvířátkama, že jo? Ne, oni to napodobujou. Ale oni napodobujou vás. Dokonce, ne, ty zvířátka se snaží. A dokonce ty, co bydlí venku, jako mimo město, tak už rozpovídali kohouty po celé vesnici, jak byli hrozně hrdý. Já to umím jako dědeček. Jo. No, ne, ale počkejte, ještě jsme všechny zvířata neprošli. Třeba neprošli. Krávu kráva, třeba. No. Kráva, ta prostě tata musí být. No, no to je jasný, prostě, to je základ, no. Položí, no. To je hezký, že to máte scénicky takhle jako vymyšlený. A děti se ptají, co je to tohle dědu? Aby se neptají. Neptaj. Ne. Vědí? Protože, no, neptají se, no a když se náhodou některý dítě zeptá, tak to nějakým způsobem říká, že prostě... Dobře, no a kůň? hříbal, no. No, ale ty, co mě ve tří třeba neměli rádi, těmi nadávat, tak mě říkali hříbe, satane. Já takže vím, to s tím nemá jako, co dělat. Co s tím, jako... kde jsou a kde jste vy, že jo. Neumějí, hele, ani cvrčka, že jo. No, kde jsem já, pane Kraus, to vám řeknu. No. Já, když jsem... Protože jsem musel verbálně a no. Tu pusu jsem víc než prostě běhy, že jo, a ty zvířata no. A takhle. Takže jsem měl ve škole s tím problémy, že jsem pusa taková prořízla. A to bylo tím, že jsme měli domovnictví, to je jedno, a Žižkováci, že ještě k tomu. Takže mi řekla, Jirko, ty budeš mít kvůli tý svý hubě nevymáchaný, v životě problémy. Tak jsem tady, pane Kraus. No to je pravda, proto jsme tu spolu. Přesně tak. No, proto jsme tu spolu. A tak ještě něco z těch zvířat. Potom, když máte v lese nějaký zvířata, tak to je hezký, že vám to zpívá. Jo. Prostě jo, takže... A vy to máte jako skladbu. A ovšem, to jste složil sám? To je taková volná inspirace, jako no. Provozujete vy v podstatě, že jo, tady s každým a málo kdo vám odolá. Jo. Nebo málo která tady, jako... No, proto tady děláme zvířata. Si se zvete většinou samý mladý jako chlapy a k tomu ještě hezčí ženskou, že? Jo, no tak jak kdy, no. A takže copak tyhle ty malí ptáci, ale... Jste nenavázal šťastně, no. Stane se, napijte se. Čeština je krásná. To se stane, to čeština je nádherná. Tak takže, pojďme, no, od těch malých ptáků. Takže jsou i ty větší ptáci s těma zobanama. No jo. Umíte orla? Já orla neumím, no, ale jestli poznáte, kdo to je, jo. To mě připomíná jednu moji bývalou holku. A co to bylo? To byl papoušek Ara. To byl Ara. A když jsem to s ním zkoušel, prostě jako co to udělat, tak pravděpodobně to byla samička a šla po mně. Tak kdybyste na ní udělal tohle a ona začala řvát naproti. A já jsem přišel blíž a ona udělala z polohy hlavou nahoře, se otočila hlavou dolů a teďka zálibně prostě koukala a já. A ona. A já se. No prostě nevím, jestli se do mě zamilovala. Ona si říkala, je hříbal je tady. Svým způsobem, možná, že už mě... A vy to také zkusíte na ty zvířata, oni vám někdy reagujou, ne? Reagují určitě. Psi určitě. No tak bodej. Jsem ale rád, pojď se v tomhle trochu vůl, jsem jo. Jsem rád, že ty velký jak je co všech, jak no. On začne řvát, že je to tam jeho, jako, takže... A nejvíc rozhodím psi, třeba když se snažím dělat psa jinýho, a nebo kočku, a toho úplně zblbne, protože když dělám kočku a prostě sedím a on tady ten pes, jo, a já. Miau, miau. A on zakoukne, jo, a teďka prostě kouká v té své úrovni. Ano, ano. Jo, a já se. Miau. Tak on už se zvedne a prostě sedne si přede mě a já. Miau. No,
chvilku kouká, pak řekne, to není možný. To si, nemůže to dát dohromady. No to je pes, no. No, prostě nedáte dohromady a odejde, anebo mě kousne. A kdyby to dal pes dohromady. No a vynechali jsme nějaký důležitý zvíře? Možná, že by tam byla dobrá ještě partnerka k tomu kohoutovi. Slepice. Slepice, protože těch tam bylo nejvíc, že? Jo, jo, jo. A to prostě ty slepice tam... Když snesou vajíčko, jo, ano, tak prostě... Ano. No a ty se chlubí. To mě připomnělo, když vidím občas ty dámy, jak jdou a prostě... Jo. A kohout doma prostě mu nese ty laváče, že jo? A kohout... Kde je, jako jo, že prostě už má žízeň, tak... No tak to je krásný. A co jste chtěl dělat, že bychom dělali psi spolu teda? No, jestli vám to vyhovuje. No, vyhovuje, tak jako... Můžu dělat ratlíka, vy můžete dělat toho velkýho. Takhle to budou mít první psi, jako. Ne, jednoho budete dělat. No ne, já jsem ještě psa nedělal, jako. A když jste ze začátku říkal, že jste jako... toho pejska, no, že no jako škole... malej hav a tohle. To je ono, no, to je no, přesně, když jste ušel, ale... jestli nejsem debilní, že jo, tak... Kázali psa, co je to, já řekl hav a oni, no, jakž tak. Ale, a se taky pak udělal bů, a oni, ježišmarja. A od té doby jsem psa nedělal, jako. Tak si to zkuste. No tak ukažte mi nějaký vzorek a vy musíte pak dělat jiný. No tohle neudělám. No, výborně. A vy budete nějak ten dělat. Já budu dělat to většího. Jo, to je dobře. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.